Ale tady... Cože? Že nemáš kde. Tak tady jsme. A tady někde, tady je náš, tohle je náš hotel, tady tohle. Tak tohle je náš hotel, tady tohle. Tam ta žlutá tyčka v dálce. Mám to to trochu stmavit. To ti jde opět to tam mokré, ty sáro. Super. Ty to můžeš Tady on na to. Ne, ale je to stoupák, no tak co? Jsme Kila tady. 500 jako, myslíš? Tady jsme. Dívej se, jak se to zvedá ten mrak z toho. To je husté. To zvedlo. Super, no, taky mrak. Doufám, že není moc nízko. Já záda se sníkám. Čekaj, jsem musím usušit ty záda. Tak se usuš. Ondro, opatrně, obejdi si to. Ohrožuješ, že ostatní lidi. A ten krivan teď, Ondro, nevidíme, že? Lidi jdou tam. To je tady, jo? Je to už je tady? Už. No tak. Pařuje. Tady jsou mravenečci pod náma. Mravenečci, kuráčci. Dáme sraz. Tak si dej. Já ti říkám, já už to nechci, já tu mám toho dost. Tak nech něco Ondrovi. To bylo rádivo. Tak tamhle se poškrábeme. Jestli se tam vyplazíme, tak je to tam. Ty brďo. Čívák, bude tu půst, nevím, jestli sem vůbec půjde. To je pěkné. A tamhle je Štrbské pleso, než na té kameře. No. Tak tady jsme, ještě se prý máme škrábat někde dál, no já nevím, jestli se ještě poškrábu. Tady nějaké krásné pleso. Blíž k tomu nejdu. Kde jsme, Vojto? No kryvání. Počkej se to, pozor. Ne, jenom tady taky šlápnu. Památník zem vystoupil na staroslavný kryvaň, slovenský národní buďtel Ľudovít Štúr. Tak, to tam je napsané. No, ale ty si zapamätaj dátum. Ja neviem dátum. No 16. augusta 1841. Jo, tam je Ondra, aha, už ho vidím. Vlastně Ondro, hlavně tam nesleď. Tam je Ondra, ten dělá záběry. Tak tady jsme, hlavně Václaváku. Vojta, jo, to si ty, já myslím, že Vojta tu běhá. No. Ten to byl. Nebudu rozhodně příští. No, je. A možná, že... Tam je nejmladší člen, nebo nejmenší. Ale má 4 nohy. Tak. A tak se podívejte, jak jsme se tady drápali. Slova po 4. Někomu dáme jeden z vyfotí, ne? Všechny 3 u toho kříže. Protože víš, co se mi stalo v práci? No? No to nevadí, hlavně, že si nerozbil nohu. Kalhoty si nebude mít příští rok, malé to. Tak takhle jsme se tam plazili nahoru. Po té skále. A teď jedeme po zadku dolů. Tak teď na cestě dolů natočím, takhle se tam škrábe nahoru. Tak takhle.
No jo, bohužel. A lidi tam telefonovali, já jsem to chtěl jenom podívat dovolat. Já jsem teď žil to. Tohle tu byla ta cesta. Byl. Tady jdou ještě mravenečci. Tak počkat, takhle je to ta cesta. Aha. A nahoře? A nahoře je taky cesta. Počkej, to taky, ano. Vidíte, a takhle tam supitají mravenečci dolů, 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 dolů. Tamhle pořád šli nahoru. Tam, kde si je vrchol. To se nezná. Sami dáš odkaz místo JPG, tak Jo. mám že to bylo velký to video. Aha. Bys to musela převést do Diffixu. Což neumím. Aha, ten vrch. Tak, teď je to tady vidět super. Kdybys to viděla, tak tam Tady je nevíš. cestička, tady jdou lidi. Tady. Tady se plazí až tam nahoru. Až tam jsou nahoře. Tak, je to ta úžasná cesta. Tamhle sedí Ondra na malém kryvání. Zamávej, Ondro. Malé okryvání. Papa. My jsme byli tam v nejblbější domu, že jsme houby viděli. Aha. Do Výsly, do Ústronia. No 1 minuta, to teda nevím. Na tomto místě v boji proti horskému praporu padli při nočních přepadech příslušníci partizánského oddílu Vysoké Tatry. Tak. 35 minut.